Oříšku. Hej, Filipku. Řekni na úvod něco o sobě, odkud seš, kdo seš a co děláš. Já jsem Petr Oříšek, jsem ze Stráže nad Nisou u Liberce a dělám, no, chodím po lajně a taky něco studuju. Od kdy se věnuješ slicklininingu? Asi 2008, tak nějak na podzim jsem na tom stál poprvé. Jasně. A jaký to bylo, když na tom stál poprvé? Pamatuješ si to? No moc ne, ale asi mě to chytlo, no. Měl jsem nějakou krátkou jenom nataženou, takovou 7-metrovou možná. A co tě na tom zašlo tak bavit? Asi... Nevím, že to bylo něco novýho a vůbec jsem to neznal a ta rovnováha mě vždycky nějak jako přitahovala asi. Na tom dají zase dělat blbosti, no. Jasně. Mě vždycky bavilo. A cítíš v tom i teď to stejné nadšení jako v začátcích, nebo se něco změnilo za ty roky? Asi jo, akorát se posunuly ty liney trošku, že se dá dělat stejné blbosti na těžších linách hodně. A jaká je tvoje oblíbená disciplína? Trickline, longline nebo highline? Asi highline, teďka zrovna. To se asi mění. Jo. A tricklina? Tricklina, no, tam mě právě, že to bych ještě řekl možná minulý nebo předminulý rok. Jo. A teďka mě víc baví ty highliny. Trénuješ na tricklinu taky nebo už vůbec? No teďka už hodně málo. Jo. Teďka jako trénu nějaký rode a takový věci. Jasný. A máš nějaký oblíbený místo, kam chodíš, nebo to často rád měníš? No, mám furt chodím na zahradu, no. Mám svoji zahradu, kde mám 25, trikajnu a nebo rodeo. Vždycky jedno z toho tam mám a furt na tom trénuji. Mm-hmm. A jaký trik nebo kombo je tvoje nejoblíbenější na trikajně? Nevím, asi nějaký statický kombinace. Takový ty polostatický. Ekstatik, jak tomu říkají. Jo. A je něco, nějaký trik nebo kombo, co by ses chtěl naučit? Teď nic nenapadá. Okay. Ale a z trikliny ty jsi měl nejedno zranění. Jak hodně to ovlivní jakoby tvůj další vývoj na té lajně, nebo pohled na to? Asi tak, že už třeba to moje poslední zranění s tou rukou, jak jsem si vykloubil loket, tak už nemůžu prostě dělat takový ty free folly a otočky do toho do chest bounce, protože už z toho mám nějakou fobii, no. No jasně. Že už to nějak nejde. Když jdeš na highline, jakým způsobem se motivuješ předtím, než na ní jdeš? No, tak podle toho, jak je to dlouhý, jak vysoko, no. V těch kratších se nemusím zase tak motivovat, to si jako přijít. Na pohodu, jo, ale u těch dalších, nevím, no asi chci to zažít ten pocit, když to přejdu, tak je to prostě krásný, jo. Mm. Asi kvůli tomu konci. Jo. A když už přímo jdeš po highline, tak co se ti odehrává v hlavě, na co myslíš? Já to vůbec nevím. Nemyslíš? Úplně, asi se mi tam honí všechno možný, ale snažím se to tak nějak odbývat a
spíš jako hodně myslím možná na to, kam koukám. Nějaký ostřím na nějaký bod. Což mi jde dost špatně teda. Takže na to se nejvíc soustředím. Musím furt přeostřovat nějaký. Jo, jo. A jaký je tvůj názor na free solo? No, že když máš nachozenou, no, určitě by to neměl dělat každý, no. Musíš si být fakt 100% jistý. Přemýšlel jsi o tom někdy sám, že bys to zkusil? No, jsem to zkusil. Jo. No, párkrát. Ale fakt na takových krátkých, že už jsem to chodil v kotičku hodněkrát za sebou a pak jsem si to zkusil. A jaká je tvoje highlina nebo longlina, který si nejvíc vážíš? Hrozně mám dobrý vzpomínky na mládí vpřed, tu highlinu, a to už je někde 2 roky zpátky. To bylo moje první 50. No, toho si dost vážím. A to bych se zase chtěl vrátit. Jo. Že jako to jsem byl mezi 3 snad prvníma, co přešli 50. tady v republice. Jsem si udělal velkou radost. No. Teďka už zase jako jsem z toho zaopičnila. Jo, a longlina, jako máš nejdelší? Asi, no, 191, ale to je nějakým Zionu, tak jako nějaký lehký. A jinak nejdelší polystyrom, furt nějakých 165, tak je už asi 2 roky starý. Takže moc jako do toho nešlapu, no. Třeba tady tu 2 kg dneska padne. Třeba. A do jakých zemí se podíval díky lajně? Co bylo asi tak nejzajímavější? To je samý akorát Německo a Polsko furt dokola. Nikam jinam jsem se ještě s tím nedostal. No, nejzajímavější asi ten, no teďka nevím, no. Možná v Obermergau ten Highline Meeting, tam to bylo super. Hrozně vysoko, hodně line. A jaký máš názor na českou slacklineovou scénu? No, rodinka. Nevím, mám je rád. Jaký je tvůj nejlepší a nejhorší zážitek s lineou? No, tak nejhorší asi ty zlomeniny, co jsem měl. Nebo, no, prostě všechny ty úrazy blbý. A nejlepší, no asi když dojdu nějaký hrozný boj na highline, asi nejspíš to je vždycky nejlepší pocit. Když to prostě přejdu nějakou něco hrozně překlepu. A pak se to podaří až do konce. No. Co pro tebe znamená slovo slack life? Jo, nevím, to moc nepoužívám. Asi jakože si nějak přivyděláváš a pořád nějak jenom cestuješ a chodíš jenom po lajnách a nic jiného děláš. Jo. Zevluješ furt. Neskoušel jsem to ještě asi takový. Ale co tě baví ještě jinýho, kromě slackliny? Nějaký záliby jiný? No. Tak hlavně to slacklina. Ok, dál. Tak nechodíš pak jenom po lajně, ne? No ne, no, tak taky třeba mám školu, která mě baví, takže nějaký takový různý umělecký pokusy. Nějaký jiný sport třeba? Vždycky jsem jezdil na bruslích, no, po skateparcích a takhle. Chtěl jsem si hrozně lámal ruce, tak jsem šel na slacklinu, kde jsem si dlouho nic neudělal. Chtěl zase začal s těma trikama, no. Jo. Takže ty brusle to bylo hodně oblíbený a na těch se občas projedu. Sportuju, běhám na autobus. Ale co studoval jsi nebo studuješ za školu a jaký seš student nebo byl student? Studoval jsem. Mám vystudovaný učňák na truhláře, pak mám zase střední ještě jednu s maturitou propagační grafiku. No a teďka jsem na Technické univerzitě v Liberci, fakulta umění a architektury, pana docenta Zipeho, na
nějaký vizuální komunikace a digitálních médií. Jasný, a jaký jsi student? Pilnej. Tak prostě, pilnej. Když mě to baví, tak jsem jo. Pilnej, no. Ale co hudba? Na jaký hudbě se nejvíc mastíš, ty? No, tak to je hodně teda složitý. To nevím, no, jako nemám určitý styl hudby, který bych nějak jako úplně miloval. A většinou je to něco elektronického. Teďka vyšli nový The Knife třeba, tak na těch jsme jeli, na těch jsme byli na koncertě teďka. Takový jako možná čím větší šílenost, tím líp. A když už něco klidnějšího, tak třeba nějaký house. A máš nějakýho idola? Slacklineovýho. Tak i neslacklineovýho. Když jsem trikoval, když jsem začal trikovat, tak asi největší idol byl Gapaj. No a teď nějak asi nenapadá moc. Jasný, já. Možná ten Chris Risby. Nebo jak se Chris Rigby, jak hrozně dělá šílený triky na těch dlouhých highlinách, to tím mě dost učaroval. Ale zdálo se ti dneska něco? Dneska se mi něco zdálo. Jo, ale to zase jako já vím nějaký útržek, že jsme se včera bavili o tom, že ráno půjdeme dneska do cukrárny. A tak se mi v noci zdálo, že jsem viděl Uhlíka, jak jde do cukrárny. a že bylo ještě strašně brzo, že byly 4 ráno a když odešel, tak jsem zjistil, jakože proč tam šel, když má ještě zavřeno. A to je takový jasný kousek, co jsem si zapamatoval. Ale máš nějakou oblíbenou hospodu, kam chodíš na pivko? Asi nemám. Nemá. Máš doma nějakýho mazlíčka? Taky ne. Nemáš vůbec? Ani... Nemám žádný zvíře. Mravence občas. Staráš se o ně, jo? Jaký ovládáš cizí jazyky? Cizí jazyky? No, asi angličtinu. To je tak všechno. Jasně. A to ještě ne, tak slavně. Ale tak domluvím se, no. Jak vidíš sám sebe za 10 let a jaký si myslíš, že budeš důchodce? Za 10 let? Ne, já ten přemýšlím takhle dopředu, jako. Nevíš? To ne. Nedokážeš to tipnout, jako. Ne, budou mě bolet všechny kosti. No, vůbec netuším, co budu dělat. A nevíš, jaký budeš důchodce třeba? Důchodce, jo. Netušíš. Budu jezdit asi na vozejku, protože už teďka mě všechno bolí. A budeš prudit mladý, anebo budeš jakoby hltat nový technologie, ty jo? No, to nevím. Mě to vždycky vůbec nebralo, ale občas jako mám takový období. Ne, já budu staromodní. Jo, pojedeš si to. Ale koho bys chtěl do dalšího dílu Slack hovoru? Asi... O tom toho moc nevím. Jo. Nic nám nepoví. Hrozně tichý, tak asi to. Tak jo, super. Ale to je asi tak všechno. Je něco, co bys chtěl zkázat nakonec? Říct nějaký moudro? Ne. Nechci, děkuju. OK, tak jo, ale tak díky vám za rozhovor. Taky děkuju. Ať se daří, ty. Ať se vám daří všem. Ty jo. Kurník. Co? Já jsem to přežil. Já žiju. Pojdem dopnout do toho. Má ještě zavřeno. Jo, uhlí jde do cukrárny, ty vole. Super, super. Hele, tak jo.